No je to vlastně naprosto ojedinělá záležitost. Pan Klaus nás oslovil na zvláštní zakázku, kdy restauruje prakticky dům v Nepomuku, ve kterém při vykopávání podlah se objevily vlastně pozůstatky původních renesančních kamen. A nám se podařilo ty střepy jednotlivé poskládat a objevili jsme, že ty kamna byly seskládané z několika reliéfních kachlů svatých apoštolů. Dále se tam ještě našly pozůstatky nějaké římsy horní, nějaké podřímsy, takže jsme celkem dostali jasný tvar, jak ty kamna vypadaly, jaký měli ten spárořez. Když jsme to viděli prvně, tak jsme sami úplně byli úžasní nad tou technikou té výroby už tenkrát. Jo. Takže o to větší to byla výzva potom při tom zreplikování. No, my se snažíme používat ty úplně původní ruční techniky tím formováním do sádrových forem a je to vlastně 100% ruční práce. Když se snažíme používat hlínu, která opravdu má vlastnosti nějakých těch původních hlín. Každá ta hlína se chová jinak a ta naše hlína se nám to dost často jako lepí, ty jemný detaily zůstávají v té formě. Takže potom o to víc je tam prostě práce na té retuši, kdy 2-3 hodiny prostě sedíme u jednoho kachle a zubařským náčiním a špachtličkama tam zase doplňujeme ty vytržené kousky, aby to nebylo poznat. Potom ty glazury používáme, tu glazovací techniku toho stejkání. Jo, i to nanášení ty glazury je vlastně podle původních těch kachlů, jak by to mělo být. Jak vypadaly ty původní kamna, samozřejmě nevíme, ale víme, jak zhruba vypadají ty renesanční kamna všeobecně. Takže z těch proporcí těch kachlů, které se našly, které jsme zreplikovali, tak jsme udělali zhruba takovou stavbu, samozřejmě nadimenzovanou zase na ten objekt celý. Původně asi ty kamna byly nejspíš menší a byly kompletně z těch reliéfních kachlů, kterých tam bylo 4 nebo 5 druhů, protože se zachoval prakticky jenom jeden pořádně, tak jsme zreplikovali jako jenom jeden typ toho svatého Matouše. Vnitřní stavba těch kamen je vymyšlená tak, že jednotlivý ty sálové plochy uvnitř těch kamen jsou ještě rozdělený do takových 2 až 3 sektorů, protože potřebujeme docílit ještě dotápění místnosti, která je tady za tou stěnou. Tam bude další takzvaný hypokaust.
Dřív ty kamna neměly takovýhle kvalitní topeniště. V dnešní době, když to má odpovídat nějakým bezpečnostním a technickým parametrům, tak už tam stavíme tyhle topeniště, které splyňují kvalitně dřevo a k tomu odpovídá potom zase třeba 5, 6, 7 metrů toho tahového systému, že ty kamna potom vydrží sále do té místnosti 12, klidně i víc hodin. No, takže samozřejmě je to takový jako historický kompromis, ale doufejme, že zdařilej teda.